Takže hezký večer. Ještě to není ani týden, co jsem ukončil svá studia pedagogiky a jsem teď kromě hrdého vesničana taky hrdým absolventem filozofické fakulty. Kdybyste teďka někdo po mně chtěli házet nějakou zeleninu, tak nezapomeňte na okurku, protože to se u nás práci trestá. Vzdělání mi přišlo důležité už od malička, ale až na vysoké škole jsem se třeba dozvěděl, že ovlivňuje taky výši vašeho platu nebo postavení ve společnosti. A co bylo pro mě stěžejní, ovlivňuje taky váš pocit životní spokojenosti. Proto jsem se začal zajímat o to, co u nás v České republice ovlivňuje to, jaké vzdělání dosáhnete. A my vědci, když chceme něco zjistit, tak na to máme nějakou zvláštní metodu. Výzkum tomu říkáme. Dokonce si ještě z těch státnicových otázek pamatuju, že právě výzkum je to, co dělá vědu vědou. Ale kvalitní výzkum dělají kvalitní otázky. A proto jsem se snažil zjistit, na jaké otázky se musím lidí ptát, abych ze statistického hlediska byl schopný předpovědět, jakého vzdělání jednou dosáhnu. Bohužel to nejsou ty otázky, které většinou ve škole dostáváte. Co tě baví? Na čím bys chtěl být? Takže ne, musel jsem zjistit, na jaké otázky se mám ptát, koho a kdy. Tím kdy taky nemyslím, jestli spíš po ránu nebo raději na večer u kávy, ale v jaké fázi vzdělávací kariéry. Jako ideální se zdají být určité mezníky, které máme v našem vzdělávacím systému. Jsou jimi zisk vysokoškolského titulu, maturita, ještě předtím rozhodnutí, na kterou půjdete střední školu. Já jsem objevil ještě jeden mezník, o kterém se v tomhle smyslu tak moc nemluví, a to je přechod žáku z prvního stupně základní školy na druhý. Vás všech, kteří už titul máte, anebo k němu mílovými kroky určitě směřujete, se nemá už smysl na nic ptát. Vám už můžu jenom pogratulovat k vašemu budoucímu šťastnějšímu a spokojenějšímu životu. Co je ale ještě zajímavější, je, že se nemá smysl ptát ani budoucích maturantů. Jejich budoucí kariéra je tak závislá na typu střední školy, na které už teďka jsou, že to nemá opravdu další smysl. Víte, takřka všichni gymnazisté odcházejí na vysoké školy a téměř nikdo z odborných učilišť na vysoké školy nejde. A střední odborné školy ty tvoří velmi nesouradou skupinu, tam záleží na tom zaměření. Takže jsem musel jít ještě trochu níž. A říkal jsem si, na co se mám ptát 14-letých dětí, abych zjistil, jakého dosáhnou vzdělání. A tady už jsem ty otázky našel. V zásadě jsou pouze dvě. První z nich musím položit samotnému žákovi. Musím se ho zeptat, chceš jít na vysokou školu? A druhou musím položit jejich rodičům. A z ní, chcete, aby vaše dítě šlo na vysokou školu? Zjišťuju zkrátka něco, čemu se říká vzdělanostní aspirace. Pokud na obě dvě otázky dostanu odpověď ano, pak můžu s téměř jistotou tvrdit, že se s tímto člověkem za pár let třeba tady v kampuse potkáte. Pokud dostanu na obě dvě otázky odpověď ne, pak můžu s jistotou tvrdit, že se tam s ním určitě nepotkáte. Samozřejmě mě nějakou věc se zajímalo, co se stane, když jeden, buď žák nebo rodiče, řeknou ano a druhý ne. Čí ano má větší vliv na budoucnost toho žáka. Bohužel na to ještě data nemáme a to musíme teprve zjistit. Ale já jsem šel ještě dál a ptal jsem se, můžu se ptát ještě mladších dětí a na co se jich případně ptát? Právě se bavím o těch dětech, které přecházejí z prvního stupně na druhým kolem 11 let. Vědci většinou říkají, že se jich nemá smysl na nic ptát, protože kluci chtějí být většinou popeláři a holky princezny. Ale to, co už hraje významnou roli, je jejich rodinné zázemí. Ptáme se rodičů, kolik vydělávají peněz, kdo jsou jejich známí, jak často se s nimi potkávají, jak často chodí do divadla, kolik mají doma dětských knih. V řeči sociální vědy zjišťujeme jejich sociální, ekonomický a kulturní kapitál. Ještě důležitější než tady ty kapitály je však stále přání rodičů, jaké vzdělání chtějí pro své dítě. Takže pro tuhle věkovou kategorii už víme, čí ano je tedy to důležitější. Možná se vám tady ty závěry znají být trochu triviální, ale problém tkví v tom, že ve vzdělávacím systému nepostupujeme tak, jak jsem vám já představoval ty otázky, ale jdeme opačným směrem. Lidově řečeno, to, jakého dosáhneme vzdělání, daleko více závisí zpočátku na našich rodičích a až postupem času my získáváme na to jakýsi vliv. A proto mě napadla taková otázka. Pomáhá náš vzdělávací systém dětem, aby měli více v rukou své další vzdělání? Moje odpověď je bohužel ne. To už je, jak jsem vám představoval tu situaci u těch maturantů. Ten typ střední školy, na kterém jsou, velmi významně ovlivňuje to, jestli na vysokou školu půjdou nebo ne.
ale ten typ střední školy, na kterém jsou, závisí více na přání rodičů a na jejich zázemí. Proto bych byl rád, kdybychom byli schopni nalézat cesty, jak dát lidem do rukou nástroje, které by jim pomohly dosáhnout vzdělání, které chtějí. Aby opravdu více záleželo na naší motivaci, píli a nadání. Chci, aby lidi měli v rukou svou kvalitu života. Proto stačí se rozhodnout, jestli budeme děti upravovat podle vzdělávacího systému a jeho potřeb, anebo upravíme vzdělávací systém podle potřeb nás a našich dětí. Děkuji za pozornost a přeji hezký zbytek večera.